Strana 10, cvičení 6, přečteme si zadání. Vyřešte úkol dle zadání. Vypočítejte menšence, když víte, že menšitel je číslo 15 821 000 a rozdíl je číslo 328 603. Jo, já bych rád vypočítal, co je tohleto za matematickou operaci. Menšenec, menšitel, rozdíl. Jo, rozdíl, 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 to je odčítání. Rozdíl. A odčítání, výsledek odčítání. A jak je to tady? Menšenec, menšitel. Jo, takhle je ta básnička ze sebou. Menšenec minus menšitel. Tak, a jak je to? Vypočítejte menšence, takže tady to neznám. Minus 15 milionů 821 tisíc rovná se ten rozdíl 328 603. No a něco podobného s malými čísly jsme počítali už někdy v první ve druhé třídě a říkali jsme, od kterého čísla, Odečteme tohleto číslo, abychom dostali tohleto. A už jsme si říkali, že takhle zezadu k odčítání pomůže sčítání. No, a já si myslím, že bychom to mohli vyřešit elegantně matematicky. Místo tohohle prázdného místa, my tam dáme takhle x, a už to máme rovnici. x minus. 15 milionů 821 tisíc rovná se 328 603 x rovná se, rovná se pěkně do sloupečku. A jak jsme to říkali, že si pomohou odzadu s čítáním, 328 603 plus 15 milionů, 821 tisíc. X rovná se, ale pozor, tohle to nedám z hlavy, takže si to napíšu pod sebe, takže ještě jednou. 328 tisíc, 603. A pozor, 15 milionů, to musím ještě tady dopředu, to jsou řády ještě vyšší, 15 milionů a řády 100 tisíců 821 tisíc a tady nuly. Tak, skočíme si pro pravítko, pravítkem potrhneme a sčítáme ze spoda nahoru. Tak, tady to máme 3, 0, 6, 9, 4 11 jedničku napíšeme jedničku přičteme 6 1 x rovná se 16 milionů 149 000 603 krásně elegantně vypočítáno jako rovnice co řešení Taky hm, tak je to napadlo Dobrý a máme stejný výsledek porovnáme řešení, výborně. Máme, tak, hezký, ne? Takže zkuste si zadávat takovéhle úlohy no a zkoušet to počítat jako rovnice.